Jdeme na to. Tak kamarádi, 11:35 dopoledne, odpoledne a my tady po nějaké době máme dobrého souseda Spideyho. Máme 41% hry, což se nezdá je už teda celkem dost, úroveň 19, já nebudu zdržovat a zapnu to. Hele, pokud chcete opravdu 100%, aby vám chodilo oznámení, kdy vysíláme, protože teďka po soutěžích už ty herní livestreamy, prostě livestreamy jako takový budou častější, tak Twitter tento má úplně jakože vždycky, jo. Na Twitteru to vždycky vyhoupne, na Twitteru to vždycky vyskočí, ten Twitter jak kdyby nejlíp propojený, jo, to znamená tam to půjde vždycky, tam to bude vždycky asi určitě. Lef Filip, já tě tady zdravím, kámo, no a jak můžete vidět, je tady před náma dobrý soused Spidey. Já jsem ho teda fakt dlouho nezapl. A myslím, že naposled jsme to hráli taky jako spolu. Ale tahle hra kurva neomrzí. Tak jo, podíváme se na mapu, co tady máme a půjdeme asi na hlavní questík hnedka z začátku. Jose Pavlus, zdravím tě, Lev Filip, i Discord to hlásí dobře, když začínáš. Na Discordu to hlásím já, na Discordu to hlásím vždycky já, ano. Discord, Valhalla, anebo Twitter, tam je to automaticky. Twitter automaticky, jinak to hlásím já. Tak, a jsme tady. No a uvidíme, co budeme teda dělat dál. Doc Ock, vím, že vymýšlí nějaký chujoviny. Uvidíme, co vymyslí dnes. A jinak, jak píše Lefiri, na Discordu si najděte na můj server, tam spolu můžeme jako pokecat o všech možných tématech, o filmech, o hrách, o kulturistice, jídelníček, cvičení, no zkrátka všechno. Tak, a my jdeme zjistit, co tady máme udělat. Tak máme tady nějaké nové věci, dobře. Grafika tady taky úplně úžasná. Náš první dobrovolník. A kurva, už to začíná. Ve válce přišel o paži. Už Doc Ock začne dělat svoje paže. Tentokrát to bude jiné. Tohle zatím vypadá hodně nevinně, jako ta ruka oproti tomu, co měl za chapadla a vole na zádech. Luke, zdravím tě. Máš dneska zase nějakou rejpavou, co ty, kundo? Andersi, zdravím tě. Ta grafika té hry je jako úžasná. Sklidni se, dětku. Tak jenom lehce, v pohodě, Luke. Petro Pejk nikdy nedoženeš, takže to je v pohodě. Kolik hodin budeš zítra na pódiu, já tě nechci propásnout. Kámo, vůbec nevím, od 12 do 2 semifinále já počítám, že já nevím, jestli kolem 1:30, ve 3/4 na 2, možná někdy v půlce, fakt nevím. Jo, řekl bych ti to přesně, kámo, ale sám to nevím. Vlastně měli vlastní vizi, jak změnit svět. I'm half the reason it's called Oscorp. In grad school, everyone called us the O's. Add Corp to that, and well, it is a catchy name. Well, why'd you leave? Proč jste odešel? Už rád tam bordel. Anyway, lawyers got involved. I chose to leave in exchange for a settlement. But that money didn't light on grants ever since. If this project doesn't work, don't worry. It'll work. Let me just fix this up. I'll brew some fresh coffee. Běž uvařit kávu, dětku. Ty... Jako v tom novým Assassinovým, myslíš o trofé? Já jsi se taky ještě pořádně nedíval. Taky jsi se ještě pořádně nedíval. On bude finální boss, nespoiluj, prosím tě. Tak... Všechny díly, ano. Jo, tyhle nejdou odstranit. Tak zkusíme jít... Čím se to posouvá? Takhle, zkusíme jít touhle stranou. Potřebujeme 5. To nám nevinde. To nám nevinde. Tak počkej, když tady dáme... to už nemůžeme. Takže začneme vrchem. 3-3 to je... Ale vrchem to kurva... Počkej, tak bude to takhle. Takhle, dobrý. A tady teda musíme dát... Když dáme -3, tak tady dáme... Ty jsou zamčeny tady ty okruhy do pičí. Ty vole, takže my musíme jít spodem. Luke, přestaň lejpat, vole, jsi jak čurák, fakt, ale. Nebo jako trapný. Tak. Hop. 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 Tady musí být rovně, dobrý. Hej, my nemáme dvě ty rovný. Ty vole. Máme jít, aby jsme to dali. Měj se, čau. No takhle to nedáme. To je +8 a my potřebujeme 3 nám nevinde. To je 6, to si nepomůžeme, to ani nemáme. 7. Tady nemůžeme dát záporný. Ty vole, kamarádi, jak na to? Takhle. Takhle. Teď už to máme a teď to jen dobře dát. 3 a tady dáme... Oni jsou zamčeny. Oni jsou zamčeny, já jsem to zase zapomněl. Já jsem zapomněl, že tyhle dva nahoře jsou zamčeny, tím pádem my máme 6 a tady je na 5 minus 4, jo. Když půjdeme tudma, tak můžeme jít takhle. Tohle se nedá otočit. Nedá, ale to stejně nemůžeme vlastně. Tak. Aha. Takže 5 a 4. A teďka teda 9, takže máme to. Kokostore, zdravím tě, kámo. No a trošku to dalo zabrat. Trošku to zabrat dalo. Tak ukáž. Už to jistě půjde. Na pána. Další krok, neurální něco. Sure you can handle it? Apparently not, judging by today's debacle. Because I still haven't found another job. My funds. 160 km jsem spokojený, když jsem se málem posral, tak to už je slušná váha, kámo, to gratuluju. 160 kg dřepnout, to good job, man. Na změnu světa. Dobrý, to bychom měli. Zmeškaný hovor od MJ. Zastavku to chtěla. To 160 to jsem dřepoval, než jsem šel do poslední fáze, no, tak nad tím jsem končil, na 160, jako diety. Než jsem šel do poslední fáze. Nový začátek, 3000 zkušenostních bodů, výtečně, a jdeme volat MJ. Máme level up, výtečně, 20. úroveň. 13 hodin v Bengází, to mám rád ten film, to mám rád, mám na Blu-rayčku. Pár měsíců zpátky jsem se na něho zrovna koukal, 2-3 měsíce zpátky. Tak, MJ, vymýšlí pičoviny, dobře. Co je tady tohle? To teďka necháme být. Počkej, to byl nějaký quest, anebo jako vedlejší úkol, anebo jenom teleport? Spidey v metru, vole, mobil, jasný, jo. Hej, ale třeba přesně tady tohle jsou fakt takový chujovinky drobností, které jako jsou vtipný, jo. A vedlejší mise. Dobře. Jasný, že se na to podívám. Tak, rušičky máme zničit 3 rušičky. A jo, už nám to ukazuje. Na vrcholku vysoké budovy. No běhnem, není typičo, dějte se, co tam je za bordel. Tak z Avengers, vole, jedničky, jak na koncu toho, na vrcholu toho mrakodrapu přivolávali Lokiho. Dobrý, to si až tak pamatuju, jak můžete vidět, ten soubojový systém. Boom. Tohle mě přestane bavit. Tak, máme to. A máme vyřadit tady tu rušičku. Hotovo. 1 ze 3 by byla. Jdeme, kamarádi. Na další. Tak. A to se vedlejší budově. Tak, už jenom vidím ten laser ze sniperky. Odkud ty vole po mně střílí? To si děláš prdel. Ty vole. Z druhé budovy. Do piči. Hej, tam je normálně na druhé, ale to mají dobře udělané, jako vychytaně. Na druhé budově sniper, který mě tam obstřeluje. Kokos, už jsi druhý, kdo se ptá, fakt nevím, kdy budu soutěžit. Velice rád bych vám to řekl, ale to semifinále je prostě od 12 do 2 a já fakt nevím, jestli budu úplně na konci jako poslední, jsem zase v té úplně nejvyšší kategorii, tak jestli budeme jako poslední, nebo to nějak posunout, nebo to nějak oni jako posunou. Já fakt jako... Já fakt bohužel nevím. Je rozpis napsaný, ten je jako pevně daný, ale to neznamená, že to bude podle něho, víš co? Tak. Bum. Určitě to by ho muselo zabít, vole, tady taková pičovina. Tak, je tu, hej. Archante. Až teď. Tak a zničit to máme. Tady. Luboš Levíc, zraň tě, kámo, jasný, já nevím, jestli třeba v 10 nebo stačí po obědě nebo tak. O 10 je prezentačka jako registrace a podobně. Přímo se v finále začíná od 10 do 12, co prostě budou soutěžící, co pustí diváky, nasradla a tak dále, to je od 12. Takže tak, kámo. Tak, máme tady poslední rušičku. Co je od nás 250 metříků. Na vrcholku téhle budovy. Pojď, pojď, sprintere. Tohle bylo rychlý. Ty vole! Ještě jeden parchant. Arachnofobie, dostali jsme trofej výtečně. Odkaď? Ty šmejde. Máme to. Nemáme! Takže by až teď? Ano. Quest kompletní? Jo, systém opět funguje. Dobře, musím ještě něco tady dodělat. V docích. U které hry si nejvíc mám efekt po prvním zapnutí se týče grafiky, u mě asi Far Cry 1. Hej kámo, jako v té době Far Cry 1 to bylo něco neskutečného, když se poprvé objevil na tom ostrově. Ty vole, to hej, to aj možná, Lubo, souhlasím. Že v té době to byl takový jump, a pak třeba Crysis, vole. To taky, když poprvé zapnul, to bylo úplně, to se říkal úplně. Pičo, realita prostě. Zbraně. Vyzbrojili malou armádu. Hotovo? Hotovo nebo ještě někdo? Ty parchanta. No co, zbraně přenecháme policii a tě klid? Far Cry 1 to byl fakt asi jeden z největších jako grafických skoků. Nevím, co prostě víc by mě napadlo. Ještě, že je tady tolik bordela. Kapadla jsou úplně nejvíc mocný. Tohle jsme zvládli kurva dobře. ta závěrečná scéna v tom 13 hodin Brna, to je síla. Já ten film mám hodně rád a jako jeden... Samozřejmě, že to nepatří mezi top válečný filmy, ale patří to mezi ty jako velice povedený, velice kvalitní. A i to, jak přijedou a už si myslí, že jako všetci umřou, jo, že tu poslední vlnu toho útoku nezvládnou. Hele, bomba film. Tak, vedlejší questík máme. Tady to levelování jde úplně strašně rychle, ty vole, 21. úroveň. Tak a já vlastně jsem zapomněl na to, že si můžeme něco vylepšit. Máme 2 body dovednosti nový. Tady máme zastrašování. Vytrhni a vyhoď. Ještě omračující účinek. Hej, tohle je dobrý, tohle používám často. Ano. Máme nějaký nový obleky, koukám. Ukaž ho. Ten ale nemůžeme. Tak si zatím necháme ten, co máme. Jdeme tady vyfotit budovu. A děláme i vedlejší questíky, přece jenom chceme tady odsaď dostat platinovku z téhle hry. Hop. Tak. To bychom měli. Tady vezmeme tašku. Tak kde pak ji máme? Tady se někde bojuje, nebo co? Najdi auto, počkej, co? Někdo unesl dítě, nebo co? Jak to mám zjistit? Apparently last night he almost escaped from his cell in the raft. How you ask? Well, no one there seems to know, but they assure me he's been relocated to a more secure cell. But isn't the whole point of them that there isn't more secure? I mean, he's a 700. A my máme najít nějaký auto nebo co? To je, ty vole. Práce pro ně moc nejde dohromady s dobrou hygienou. Musím si pomoct, že to je kartáček deodorant, zubní pasta. Najdi auto. Tak pičo, tady máš aut, vole, jak svině, tak si nějaký vyber. Kamarádi, ví někdo? No, už to tady zmizlo. To auto asi odjelo do hajzdu. Tak, jdeme hledat kočičí ženu. Mimochodem tohle DLCčko, myslím, že včera nebo kdy vyšlo. Právě s kočičí ženou. Tak, uvidíme, jestli ji najdeme. Nevím, jestli pamatujete, to je dobrý. To je prostě foťák natočený a vy musíte najít... A my musíme najít... malou kočičku. Tady je ta svině, to bylo rychlý. She's obviously familiar with these places, and that gives me an idea how to catch her. Kolik už toho máme? Hey, MJ. All right, I picked up a bunch of stuff at the store. Can't wait to see what you come up with. 9 z 12. Nevím, kolik to DLCčko bude stát, ale kudy na to bych chtěl, protože ten Spidey je úplně neskutečný příběhově. Každý rozšíření věřím, že bude stát za to. Lira. Tak, uděláme pro Harryho Osborna nějaký úkol. Zní to trochu ezoterický, co? Kurva, co po nás bude chtít ezoterickýho? Ezotivýho. Ale vymínko, jo, vymínko. Tak, tahle stanice je jedna z mých oblíbených. Vždycky jsem myslel, že mobilní sítě zranitelná, blablabla, což to stanice, aby ji monitorovala. It's not terrorists, but there's a glitch in the system that's causing interference. And if I don't fix it, it'll bring the whole network down. Right now it's only affecting sensitive equipment, like mine. I need to stay outside the areas of interference while I fix the system. There. I set my lens to the danger zones. Šířkového pásma po cestě k dalším radiokomunikačním věžím. Máme zůstat do prdele. Downside of all the tech in my mask. That hurt. No tak tohle nebude lehký, ty vole. Kuba z vulkánu, Kubo, zdraň tě, kámo. Tak tohle nebude vůbec lehký. Zdraň tě, Kubo, dneska se volno odpočíváš, regeneruješ. Správný přístup. Jen v pořádku, musím spravit 3 další. A já vám se to nezdá, že těžko se udržet tady v téhle. Vidíš, on sám udělá takovou píčovinu. Dobrý, jsme v dalším. Dobrý, už jsme v půlce, už jsme měli zvládnout. On jak se zhoupává jako, víte co, ono... Tohle přece nemůžu dát. Volný víkend i pátek, kůrník, Kubo, ty se máš, ty vole. Tak pojď. Ono se to lehce posouvá, chvilku nahoru, chvilku dolů. To musíš odhadnout ten čas, máme to. A ještě jeden bude asi. Tak jen odpočívej, najez se, doutníček, však to známe. Jsem to viděl, jak dač, vole. Víte, teď to jde kousek nahoru. Čo, nepřibližuj se, už dobrý. Pojď zase dolů. Už to jde zase dolů, vidíte? Tak a my teď musíme rychle, než to zase začne stoupat. Dobrý, už to jde nahoru. Ne, pojď. To bylo chlup, ty vole, dali jsme to. Co? Ty vole. Dobrý, no tak to bylo kurva ochlup. Dobrý. Tak, další zkušenostní body si pejte to do mě. Nebo tedy do Spideyho. Pak si dám doutník na balkóně. Tak nevím jak tam u vás, ale tady je třeba pěkně teďka. Za poslední hodinu se úplně nebe, tyjo, odhalilo, sluníčko, vole. Fakt teď je tady úplně krásně. Tady vyfotíme budovu. To se fakt udělalo úplně překrásně, úplně nádherně. Radnice, finanční čtvrt, jasný. Můžeme pokračovat. needed near Civic Center. Co tady mám udělat? I think that debris is trapping someone inside that car. Dobře. Dobrý, jednoho civilistu jsme zachránili. Ty vole, tak vylez, ne? Borec, vole, jak se fláká. A co s tebou, Maruško? Kop z otočky nic? No. Na pána. Na pána. Zachraňujeme nevinné. Trestáme zločince. Zkrátka dobrý soused. Spidey. Útok démonu, běžte do prdele, nemám čas. A si poradil s nějakým démon toolem sami. Oscorp does research and development for the village. Are the demons after explosive weapons? If I was a psychotic cult, I would be. Jsme zde. No, unavený pesánek. Bude koitus? Petre, pojď, pojď po mě. Nevěří, co se mi stalo. MJ. What is this? Just listen. Bude vyprávět hororový krvelačný příběh o upírech. Tyhle tvůrci, co udělali Hellboy, mají teďka nějaký nový komiks, jako komiksy Hellboy. Tak mají teďka nějaký nový komiks, protože je to taky příběh úplně perfektní. Je to z první světové války, nebo z konce, pokud se nepletu, nebo někdy během první světové války. Protože je to bomba, teď si zase nespomenu, jak se to jmenuje, ale Medojet o tom v posledním videu mluvil. Kudy, já to si asi budu chtít pořídit. Ty komiksy kolem Hellboye jsou úplně neskutečně, ti tvůrci mají strašně takovej, pokud jde o příběhy, tak úplně nejvíc luxusní rukopis. Dobře. Ty vole, Maruško, ty celkem riskuješ tady mezi něma. A jsme v prdeli. No, nejsme. To nemůžeš tady se nějak proplazit nebo něco? No tak to je piča. Nejsme v prdeli náhodou už. Hej, kudma tam máme jít, ty vole. A proč tam ukazovali ty bedny? To naopak, když jsem do nich vduchl, tak to bylo v prdeli. No. Vyhněte se. Jasný. Dobře, vyhneme se krabicím. Že těch krabic tady je kurva. Nevím. is it? Swear at it. Potichu, potichu. Yo, has anyone seen the 316 socket driver? Hey, I heard something. Hey, when do we get a new receipt socket? Damn, you're paranoid. What is this? Some kind of military hardware? Contact. Ty se otočkám o motorkáři, nebo kdo seš? Dobrý. Po pravici. Pojď, pojď, pojď. Že by? Jak nehraješ za Spidermana, vole, tak... A to se mi aj taky líbí, jo, že fakt je to tady takový pestrit a prostě... Pičo, OK, no nenudí to. Co to kurva byl, pičo, kdo to je? Nabouchanej Vin Diesel, Tombstone, neznám. Ale vypadá drsně. Vypadá trošku jak upír, vole, nabouchanej. You got some stones, Rick. Let's see if they break. Čekaj, má zuby, vole. Such a disappointment. On je nějaký asi neprůstřelný. Nebo má neprůstřelný čelomy. Ty pičo. Tak to bylo brutální. Tak očividně asi nějaký super schopnosti má, no. Ty vole, Tombstone na scéně, tak ten se s tím nesere. Borka, vole, že není zesraná, kdybych tohle, kdybys tohle viděl naživo, vole, co bys dělal, ne, asi. Tak pojď, jsme tady. Dobrý. Obrněný vozidlo nějaký. A tady jsou ty GPS. Boys. Poloviční Kratos. Je čas mizet, dobrý. No, Tombstone drsnej. Každý má nějakou slabinu. Chicken curry. Just need some time. Řecina curry. No dumplings, I hope. You're never gonna let me live that one down, are you? Nope. The great dumpling catastrophe. I still can't believe it. Velká knedlíčková katastrofa. Jak tam má toho plišáka Spideyho? Yeah, they were pretty happy when we broke up. Yeah. So, let's talk about what you. Tak dejte si pusu nebo něco. Well, Lee clearly has issues with Norman Osborn. Lepšího nemá vlasy Normana Osborna, to spousta lidí. Ďáblův dech, ať je to cokoliv. Ďáblův dech? Ne, možná sežerou nějaký to pálivý jídlo, ne? Spider-Girl? No, not a sidekick. A partner. Oh. Not again. Něco se děje? Zavibroval mi. Jo. Hlásí zločinu. Finanční ředitel Oscorpu. Did you just leave your clothes on the kitchen floor? Jo, jako je to vtipný. Tohle je dobrý, vole. See you later? Yeah. Jo, tohle je jako čurina, neříkám, že ne. Večeře, 3000 zkušeností. A zase level up, ty vole. Kurva, to je fakt jedna báseň, tak to levelování. Zvýšeno zdraví plus 10, to se hodí, jeden dovednostní bod, ten asi teďka nevyužijeme. A my budeme moci pokračovat dál. Ale to zase až příště, kamarádi. Díky moc, že jste tady se mnou těch necelých 50 minut byli. Já spojdu něco podělat, pomalinku nebo jako udělat, pošerfovat, pomalinku se najíst zase a jiné věci. Uvidíme, jestli dneska ještě bude stream, jestli večer, jo, těžko říci, ale sledujte na Discordu nebo na Instagramu, však se něco dozvíme. Na YouTubeku dneska v 17:15 vyjde luxusní unboxing, takovej krátkej, ale mrkněte, bude tam sakra zajímavá věc a mějte se, užívejte den a ahoj, čau. I shall